Tušová kresba Jana Františka Beckovského zachycuje poměrně podrobně situaci města v poslední třetině 17. století a je nejstarším vyobrazením německého brodu. Z tohoto důvodu má neocenitelný ikonografický význam pro poznání nejenom jeho stavebního vývoje. V celku i mnohých detailech dokonce podává obraz, jak se utvářel limitován hradbami středověký brod od svých počátků ve 13. a 14. století. Dokumentuje rovněž objekty na horním a dolním předměstí, které pohltila pozdější moderní zástavba nebo které doznaly zásadních změn v dalších staletích. Důležité celky a stavby podle názoru původce jsou označeny písmeny latinské abecedy A až Z. Jejich vysvětlení obsahuje legenda v levém horním rohu. V pravém horním rohu zdobí obraz městský znak v podobě polepšené císařem Ferdinandem III. kromě charakteristických doposud ve městě dochovaných budov a celků byť třeba v pozměněné podobě jako kostel na nebe vzetí Panny Marie ještě před barokní přestavbou písmeno A Radnice je zachycena ještě v renesanční podobě s vysokými atikami a střední věží, písmeno B. klášter bosých augustiniánů ve vzhledu jaký měl v letech 1676 až 1705 písmeno C Špitální kostel svaté Kateřiny písmeno E. Kostel svatého Vojtěcha, písmeno F, byl vystavěn v druhé třetině 16. století v pozdně gotickém slohu v místech starší církevní stavby. obecním lín písmeno g či horní předměstí písmeno R a dolní předměstí písmeno S. Lze tu však nalézt i pozoruhodná místa a stavby již zaniklé nebo které se vytratily z obecného povědomí, jako třeba špitál u svaté Kateřiny, písmeno D. Sousední roubenou zvonici odnesla ničivá povodeň v létě roku 1714 a nebyla již nikdy obnovena. Ze špitálních budov zbyly pouhé sutiny. Poté byl špitál přestěhován, vystavěn jinde činnost kostela byla obnovena až v roce 1727. Dolní brána, písmeno H, zbořena roku 1820. Horní brána, písmeno I, roku 1814 byla snížena, definitivně zbořena roku 1837. Oba dřívější pivovary Dolní písmeno M. A horní pivovar písmena na MP. Ford na vedoucí k svatému Vojtěchu v níž byla i obecní prachárna. Písmeno N. škola za děkanským kostelem písmeno o roku 1889 nahrazená na dnešní školou Štáflova Německá fara, čímž autor zřejmě myslel dřívější obydlí luteránského pastora či rektora školy, písmeno P. předměstí Karlov písmeno KV. Zřejmě někdejší situace hřbitova u svatého Vojtěcha písmenové. masné krámy, DvojTV. tv zbořeny v roce 1876. Obecní dvůr v prostoru nynější zdravotní školy písmeno X. soukenická valcha, písmeno Y. Pod písmenem T je označeno místo, kde měl Jan Žižka ležení při obléhání Brodu v roce 1422. Zajímavý příklad dlouhotrvající lidové paměti a tradice. Na Koňském trhu Rozmarku pozdějším Smetanově náměstí, označeném písmenem K, je patrný i Beckovského rodný domek, první od spodu ve východní frontě budov obrácených průčelím do náměstí, poblíž Kašny, označený latinským nápisem Hicnatus FB, zde narozen FB, později číslo popisné 62, zbourán v druhé polovině 50. let 20. století. Pouze písmeno Z, označující městskou věznici, dům kázně, zůstává ukryto snad pod přehybem či souhlepem poškozených míst. Na jeho západě se nachází osamělé stavení katovny. ačkoliv je kresba nesignována, autorství Jana Františka Beckovského se zdá být nepochybné ani jak překvapivé, neboť podle pramenů je o něm známo, že kromě jiných aktivit byl i výtvarně činný. Jan František Beckovský 1658 až 1725, narozený v Německém, dnes Havlíčkově, Brodě, který zde prožil dětství a mládí před tím, než v roce 1680 odešel studovat na univerzitu do Vídně a v roce 1684 vstoupil do řádu křižovníků s červenou hvězdou. Byl mužem mnoha vědeckých zájmů. Připravil nové a rozšířené zpracování Hájkovy kroniky nazvané Poselkyně starých příběhů v Českých. V náboženském spise druhý sloup nepohnutelného základu katolického živobytí spojil rizí katolicismus se silným českým zemským vlastenectvím. Zabýval se i botanikou a byl tvůrcem herbáře, při jehož vzniku uplatnil i své kreslířské schopnosti. Byl autorem celkem 28 knih, napsaných česky, německy i latinsky. Jeho pohled na německý brod je charakteristickým příkladem vztahu člověka 17. století ke konkrétním místům České země.